Jaké problémy. Kempe. Teď ten kotouč Vaněček úplně nekontroluje. Už ho našel u Ahoa. U Aho. Poslední minuta první třetiny a Švédové v náporu. Dobře. Zablokovaná střela Valmarka. Ale odevzdaný puk. Valmark rychle přidával a bohužel je to 2-0, protože na Valmarkovu nabídku si vzjel 17-letý Jens Lecke. A to byla chyba, protože český tým měl kotouč pod kontrolou a Valmarkovi ho odevzdal. A Mandát tam vůbec nečekal, že by jeho hráč, u kterého stál, mohl zakončovat. Vaníček první ránu chytl, ale tu dorážku na to už neměl čas. Bylo to velice rychlé. Sledujeme to znovu, jak rychle se dokázali Švédové zorientovat. Znovu jeden hráč neustále před bránou. Přijde střela, která je v rohu. Máme puk pod kontrolou, ale chybička, okamžitá nahrávka z otočky a rychlá kombinace dvou střel. První Vaníček dokázal skrýt, druhou ne. Mandát už nedokázal pokrýt hráče, u kterého měl stát, a Švédové vedou 2-0. Nejprve Klokovi nesedla rozehrávka místo prudkého odpálení puku.